Zevrubnost a obšírnost. Na radu kritiků. A B. Jemuž výjev s hrncem připomenul obraz na rubu peníze popsaného v Begerově Observaciones et Connecturae in Numismata Guadeam Antiqua se odmlčel a v zamyšlení metal kámen po kameni v prout Orše. Jednání tak živé a hra tak upřílišněná. Děl Antonín nakloně se k majorovi. Nepřísluší knězi a abe by jí měl zanechati. Viděl jsem dosti bláhovců, již činili jako on a v posled litovali svého rozítření Neboť kdykoliv se jíme, nejsa vycvičen ve vrhání, Meta ti břemena malá či velká, činí to tak nedobře, že si pohne hmotou mozečku nebo prodlouženou míchou. Vypravuje se o některých historicích, že cvičívali své tělo, hovořil dále Antonín zvedaje hlas. A slýchávám, že mezi ctiteli literatur byli běhouni. Je to však důvod, aby se kanovník štval polem a přeskakoval ostnaté keře? Co chcete říci, mistře? zeptal se kanovník. Zdá se mi, že jste na své cestě za výrazem došel až k stupni nesrozumitelnosti. Téměř zajímavé.